Zdravím všechny a vítám vás u tohoto videa. Vím, že jsem říkal, že moc nebude vodko, teď dlouho nebylo, takže abyste mohli dát jednu věc. A to se podíváme na frontovku, na frontovou linii. Co to vůbec je? Je to to, že vlastně máte obrovskou mapu, fakt obrovskou mapu a buď útočíte nebo bráníte. Když, nebo takhle, funguje to tak, že vlastně když útočíte, tak máte vlastně jakoby... Představte si, že máte čtverec, který rozdělíte na 9 políček. Jo, nebo no jo. Ty políčka dole 3, co jsou, tak tam jsou vlastně báze. Máte zhruba nějakých asi 12 minut, teď si nejsem úplně jistý, 12 minut, kdy začne hra a vlastně vaším cílem je se aspoň jednou stranu dostat úplně až do těch posledních políček, co jsou vzadu, který se vám potom otevřou, když prorazíte jednu celou tu stranu. A tam zničíte, tam musíte zničit takový jakoby dělostřelecký věže. Pokaždý, když obsadíte tu základnu, tak se vám přičtou 2 minuty. To znamená, že vlastně dohromady se vám může přičíst nějakých 10 minut, plus potom ta poslední je za 4 minuty. Takže by to mělo být 2, 4, 6, 8 a 10, plus 4 je 14. Takže... Když to prodloužíte úplně na maximum, všechny obsadíte, což se většinou stává, protože ten čas na to opravdu potřebujete, protože když ničíte ty věže vzadu, tak vlastně už vám to čas nepřidává, takže potřebujete co nejvíc, takže to trvá zhruba půl hodiny, takže to se bude dlouhý, ale to už asi víte. Nicméně, hraje se to teda jenom s osmičkama, hraje se to hlavně kvůli kreditům, abyste si vydělali, ale potom taky jsou tady ještě, pokud odehrajete dost těch levelů, vidíte, že mám 9. level, je tu 15 levelů a vlastně potom se tady dostávají jeden z těch 3 tanků, si můžete vybrat. Vlastně ono to je tak, že... Sakra. Že ono to je... V březnu to bylo... Tam vlastně můžete získat 3 ty body, teďkon v dubnu na začátku můžete získat 3 body, pak na konci v dubnu a pak bude až v červnu. Jo, vlastně to z ty 4 splní, tak pak si můžete vybrat ty tanky, je tu vlastně EA Phase fáze, no vlastně AE Phase, ne, já jsem řekl obráceně, to je jedno. Zkrátka fáze, vlastně výhoda u toho je, že máte velkou sadu nářadí, takže to je super. Ten tank vypadá docela jako dobře, myslím si, že to je jako, je to v celku takový průměrný tank, nicméně si myslím, že to za to stojí. Pak je tady ještě docela dobrá volba, ten objekt 777 a asi nejhorší volba, když taky jako není to nějak extra strašný, tak je tohle nějaký Charfutur francouzský, který má vlastně zásobník na 4 rány a má 4 vteřiny mezičas nabíjení a 40 sekund na celý zásobník, takže opravdu jako tam to opravdu jako tím DPMkem neoplývá. Tudíž myslím si, že tohle není úplně jako není úplně ideální volba, myslím si, že taková fáze nebo ten objekt jsou lepší. Já teda osobně půjdu po té fázi. Nicméně potom ono to ještě bude v srpnu, v září, v říjnu a v listopadu, kde vlastně můžete získat ještě jakoby jeden ten tank, kdybyste náhodou vás to strašně bavilo, chtěli jste to hrát. Za mě to docela super, mě to docela baví, já to tady hraju, vlastně už jsem včera začal, udělal jsem 9 levelů, skoro 10. už mám. Takže těch 9 levelů necelých. Nicméně, já začínám takhle ještě k vybavení. K vybavení tady používám strojírenství, což je vlastně k tomu, že rychleji obsazujete. Používám to úplně u všeho, u medek potom jako druhou věc používám nálety a u heavin používám potom dělostřelectvo, dělostřelecký úder. Ty nálety mi přijdou lepší, netrvá to tak dlouho a dá to taky poškození, takže super. Já to teda hraju taktikou tak, že si vezmu vždycky nějaký lehký tank rychlej, beru Evana, protože je maličkej, mám tamto strojenství, najdu rychle do kepu třeba s nějakýma tankama, co jedou se mnou a pokud se to povede, tak krásně rychle obsadíme, jako další potom beru Buráka, Progetto a tyhle ty dva tanky, takže hraju vlastně S75 TSO, Double Barrel, Evana, to hraju na začátku, pak už moc nehraju, Bata, Buráka a potom hraju taky dost Progetto, takže tak.
No, já si myslím, že asi to je tak všechno k tomu, co říct. Vlastně ještě potom, jak jsem říkal, ty nálety a strojdenství, tady vlastně máte ještě vlastně ty, vlastně, že máte dělostřelecký úder, takže se vám to nabije po nějakých 300 vteřinách a vy potom to prostě na ní můžete hodit, když mám ještě body zálož, že si můžu něco vylepšit, ale je to zbytečný, protože stejně můžete použít jenom u Heaven 3 sloty, u Medek 2 a u Lightu 1, takže ten zbytek je k ničemu. Jo, takže beru to strojdenství, nálet a dělostřelecký úder, tady si vlastně můžete přečíst. Prostě za 300 vteřin, já vám to úplně všechno pochopíte ve hře, jo, jen teď to takhle říkám. A tady potom máte takhle ty fáze, kde vlastně já bych mohl teoreticky získat jenom tu desítku a tu patnáctku se vysrat, protože já už vlastně mám jich pět. A teď by se mi měl mít čtyři, vlastně tři z toho minulého, plus jedno, co jsem udělal, teď bude ten pátý. Ale já mám ještě jakoby jeden z předtím, takže kdybych náhodou prostě nestíhal a neudělal jednou 15. level, tak by to mělo být. Tak by to mělo být OK. Tak, vrhneme se na to, já se tady ještě zapnu boostry, vždycky zapínejte boostry, zálohy na kredity jsou ty nejzácnější, takže tady je můžete využít. A ještě si tam dáme na frička pěkně. Tak, jdeme na to. Většinou se stíhají nějaký dvě hry. Takže tak. No, tak jdeme na to. Tak uvidíme. Snad to bude dobrý a snad ty to video za něco bude stát. Doufám, že se povede nějaká pěkná hra. Většinou se dostávám na toho generála. Dost taky se mi stává, že buď to úplně poseru a skončím prostě třeba s tím seržantem nebo prostě jak má toto třetí poručík. Ale prostě většinou se mi stává, že nám toho generála, nebo potom skončím na tom majorovi. Tak, už se nám to spustilo, vrhneme se na to. Tak snad se bude dařit. Doufám, že budeme útočit, podle mě útočení je jednodušší. A tak budeme bránit. Jo, tady to vlastně vidíte, jak to tady je. Tady vlastně jsou ty, oni budou tady takhle ze spoda útočit. Dobijou jedno, otevře se jim po nějaký době další, můžu jet sem. Až se otevře tohleto, tak se otevře celý tohleto pole a oni můžou potom útočit na nás. Jenže stejně musí obsadit všechny, protože by na to neměli dostatek času. Takže pokud rychle nezautočí a nedobijou to rychle všechno, neudělají prostě blitzkrieg, tak to je v pohodě. Jo. Vždycky se snažte co nejrychleji tam najet a co nejrychleji zautočit a rozebrat. Nicméně funguje to tady tak, že vlastně u normálního kepu, když do něj střelíte, tak se to resetne kepování. Tady to tak není, tady musíte zničit ten tank. Jo, protože to by bylo dost jako jednoduchý, to by neměli šanci to obsadit, protože jo, jim tam hodíš nálety a dá mu to třeba jenom pás a už by prostě, chápeme se. Teďko je to strojenství k ničemu, to je vlastně jenom na útok, takže tak. Nicméně pokud bych já najel do kepu, tak vlastně ono jim to přestane kepovat, což je super. Tak já tam rychle pojedu určitě do toho kepu, najedu tam něco, nějak k němu. Teďko je ten Evan jako k ničemu, tady bych spíš využil jako tanky, já ne nějaký double barrel, nějakou heavinku nebo něco takového. Nicméně pokud se útočí, tak zase ta heavinka zase tu moc jako není platná, pokud není nějaká rychlejší. Aha, my jsme z téhle strany, já myslím, že jsme někde jinde, to je jedno. Tak, podle mě je teda fakt jednodušší útočit, protože jako ten obranáři neudělají nic, vemte si, že oni musí ty tanky zničit. Aby prostě musí ty tanky zničit, aby se to dekeplo, jo, takže jako ona to zase taková sranda není, že jo. Teď tam, ty si nevímte, najedou tři do kepu, najedou tam třeba pět, jich tam najede a neuděláme nic. Tak já si musím tady najít takhle k tomu baráčku, tady trošku nasolíme to projetko, doufám, že mi vyjdou roli, hovno mi vyjde. Pěkně, dáme si tam střelce. Zatím jsme docela v saveu, vidíte, že, no ono to ještě není vidět vlastně, ono ještě jsme zatím v pohodě, protože oni to až po těch 300 vteřinách a když vlastně umřou, tak 150 vteřin čeká, než se jim nabije ten nálet a tohle, takže já jsem zatím v cajku. Tak, musí co nejrychleji zničit to Ačko, jinak jsme úplně v hajzlu. Nám to úplně v pohodě kepnou. To je přesně to, proč si myslím, že je jednodušší fakt bránit, než útočit. Tak, jeden, druhý. Tak, bohužel, tam jeden tank, nice. Bohužel toho střelce. Teď bychom potřebovali, aby přesně ty tanky už tady byly naše ready, no, bohužel tu nejsou, no, takže. Takže bohužel já už můžu jet pryč, protože tady neuděláme nic. Já mám řidiče, takže pojedu dlouho do hajzlu. Jo, tady prostě vidíte, že to bránění je prostě o dost těžší. Je o dost těžší. Není pak zase sranda, jo, dobíjet ty vzadu, to za, uhni, kurva. Není zase sranda jako vzadu
to dobíjet, ale zase to je fakt jako primitivní a prostě najde tam 5 tanků a neuděláte prostě nic, takže... Takže tak, můžete se opravovat, nicméně pokud vás trefí, tak prostě, no tak na to už seru. Pokud vás trefí, tak se vám to prostě vypne a máte nahýlované jenom to, co máte. Nemá smysl, já bych neodjel nikam, takže nechám bejt. Navíc tohle jste mi úplně k ničemu, ten tank. Dobrá, hele, sedeme na to, zkusíme helpnout někde tady, vem si buráka, ať jsme tam rychle. Jo, tady prostě vidíte, že to je neférový, jo. Je to neférový, nicméně ono potom není zase jako fakt jednoduchý dobít tohleto zase, jo. Tady se potom zase stopne, nicméně já už nehraju na nějakou výhru pro hru, mě to jako ten tým po včerejšku opravdu ne, jako 15 vteřin zbývalo do konce, oni to celý dojebali, prostě nebyli schopni najít jedný base, kde všichni byli, nikde jinde nebyli, oni byli jenom u té basky, měli čas tam najít, prostě to celý posrali, takže a potom ještě jsme hráli a posrali tam ještě něco, už se nepamatuju. Takže jako za mě, u mě skončili, jo. Tam vlastně, aby to byla dobrá hra, aby byla výhra, tak musíte mít hlavně dobrý tým. Pokud máte kripli v týmu, tak prostě neuděláte absolutně nic. Co se to dneska děje s tou municí? Jo, takže já, mě absolutně jako nezajímá, čím víc času, tím líp. Jako, já to beru prostě tím, čím víc času, tím líp. Já fakt jedu na damage, na ty levely. Je jedno, jestli vyhrajete nebo prohrajete, záleží potom, už je to na kreditech, jo. Když prohrajeme, je to úplně jedno, jako mě stačí prostě hodnost, kterou prostě mám, když dostanu generála při prohře, než abych prostě se někde tamhle snažil dekepovat a umírat u toho, tak jako fakt radši fakt prohraju a budu mít generála, než nějakého, já nevím, tamhle poručíka, kapitána a vyhrát, jo. Jenom kvůli tomu, že prostě budu do kepu a chcípat. To jsem právě že začátku dělal, už jsem se na to vykašlal, to nemá smysl, fakt ty týmy, to, na to se nespolehne, to nemá smysl. Ještě dobrá věc je takhle pozvat lidi do chaty, protože ono potom z toho máte asi víc kreditů, ale mám jakoby určitě, ale nevím, nejsem si jistý, jestli to funguje i tady. Kdybyste normálně šli do chaty s nějakýma random týpkama, teda rovnou jako za začátku ještě v garáži pozvete, tak teoreticky by to mělo být OK. Nebo takhle vám to dá určitě, ale myslím si, že by to mohlo fungovat i takhle, když je pozvete, ale nevím, jestli to třeba nefunguje na začátku nebo takhle. Tak, nicméně burák, to už jsem dělal na něj video, takže vidíte, že to je dost nepřesný tank a lítá to docela na hovno. Nicméně jako ty damage to dává, takže jako why not. Penatrice to má docela malou, jenže bok defendera je docela slabý. Takže zatím pohodička. Seržant v této části hry si myslím, že když už se blížíme na toho poručíka, tak si myslím, že to je úplně ideální. Teď, když už to doblikalo, už to jenom je červený, tak my tam klasicky můžeme i v klidu úplně najet do, normálně tam za nima, jo. Ono je. Ono, kdyby se nám najeli, zůstali v tom, tak oni na mě začnou najít, že mě rozstřelí úplně full, mě rozstřelí nálety. Jo, byl bych třeba, já nevím, třeba 10 sekund, jak to odečítal, jo. Tak kdybych byl 10 sekund po tom, co to obsadí třeba vypne a odečte se to, tak mi dají za full ty prostě nálety, co jakoby oni tam mají. Protože v podstatě takhle oni by to, kdyby to nebylo, tak vlastně my tam tu neodjedeme a oni nemají prostě šanci to zaútočit, neměli by prostě dostatek času na to. Tak já si tady zajedu dozadu, aha, výborně, jelej, opravuj ty vole, to trvá 1000 let. Aspoň, že to dalo ten nálet. Škoda, no. Bohužel mě tady překvapili. Víte, že ten prostě tým jako už jede do hajzlu, jo. Oni prostě se hned stahují dozadu. Za mě je to chyba. Za mě by mě měli držet, co nejvíc to jde, jo. Vidíte, že já jsem byl na dobrý pozici, mohl jsem je krásně podržet, no a nepodržel jsem, protože prostě tým to posral. F-ko nemám rád, dobíjení nemám ho rád, takže asi půjdeme na Ečko. Vypadá v pohodě, potřebovali pomoc na tom Ačku, takže jim pomůžeme na Ačku, vezmeme si Projetko. To je taky super tančík, takže uvidíme. Četaře máme poručíka, v této fázi hry si myslím, že to je tak akorát. Času ještě dost na generála, takže pohoda. Takže pohoda. Jo, viděli jste, že ty nálety trvaly taky docela dlouho, než se dobili. No a teďkon tady jdeme to kropit. Jo, vidíte prostě tady jako, já si furt stojím za tím, že prostě to mi přijde neférový. Jo, já bych tam mohl najet a dekepnout to, prostě bych tam pozabíjel nějaký tanky, ale proč bych to dělal? Aby se vyhráli, proč bych to dělal? Aby se dostal víc kreditů, ok, jenže já dělám levely, vole, já jako kredity, ano, já dělám kredity, tam posral to. Já dělám kredity, ale prostě přijde mi absolutně jako zbytečný se prostě tam najíždět, umírat, jenom kvůli tomu, abyste to prostě dekepli. A jenom kvůli tomu, aby prostě
chápeš, jako to nemá smysl, ten, s tím týmem se nedomluvíš, jo, to jsou prostě dementi ty lidi v tom, jo, tady přijde, že hrajou ještě hůř než na globálu, jo. A to je docela jako smutný, jako tam už hrajou docela na hovno, takže teď to je úplně za hovno. Tak dáme tam nějaký damage, no, z toho pravým jerem do hajzlu, až se despotnu, tak mě neuvidí. A tam je Evečko. Pojď, uvidíme toho Chryslera. A ah, kurva. Tak dáme tamhle tomu chytrákovi ráky rány. Škoda, nevadí. Jo, vidíte, tady se odečítá, až se to odečte, budu tady třeba cca třeba 10 sekund, bych zůstal v tom červeným, tak mě to prostě zabije. Mají tam padnou na mě nále, teda mi to za full a končím. Tak. Dobijeme si teda. Jo, vidíte, že prostě úplně to musíme stáhnout do hajzlu. Kdybychom zůstali tady, jako tady je docela dobrá jako pozice, tady bychom docela rozebrali, jenže oni se budou spawnit hned tady. A to je přesně to, no, když začnete ujíždět pomalu, no. Pozdě. No, já se zkusím stáhnout dozadu, když tak se opravím. No, ale jděte do prdele už. To nesnáším, no, když takhle prostě po mně střílí, no. Proto si myslím, že prostě ta obrana je prostě mnohem horší, než ten útok. Jo. Protože vy budete před nima utíkat, proč by utíkali oni před váma, vy před nima, takže prostě tady vidíte, že absolutně jako dostali free rány. Jo, já se jdu opravit, jako to je v pohodě, jo, to není problém, ale tady prostě vidíte, jak to je neférový, jo. Nevím, prostě se mi to nelíbí, není to dobrý nápad. Tak, já se tady dojdu opravit, pak to budeme snipit, ten tank je docela dobrý na snipení, má docela přesný dělo, kdyby to lítalo na hovno, tak... Při nejhorším nabijeme goldy, ale goldy já fakt nestřílím. Nemá smysl střílet goldy, zase. Proč? Abyste zabránili tomu, aby prostě oni tam přijeli. Tu demisi můžete dát normálně APčkem. Zbytečně utratíte, hlavně se vydělává, takže je mi to zcela jedno. Hele, času je dost. Myslím si, že to asi prohrajeme, protože mají dost času a dobili všechny tři linie. Stačí prostě oni, aby se prostě přijeli si na jednu a zautočili prostě full na jednu. A my prostě neuděláme nic, takže další prostě nevýhoda. O, na tu dálku, ty vedy, to je půl kilometru, tak aby to ještě nelítalo blbě. Tak, počkáme se na nějakýho šaška, až přijede. To protože to je super, že se prostě dobíjí ten zásobník, to je fakt super. Tak, tamhle možná ten Burmon. Ale do prdele. Nice. Tak teď to letělo jinam, ale nevadí. No, mě to hrozně mate, já jako nevím, jestli jsem už jako v renderu, kde by mě mohl spotnout, nebo jestli má dobrý dohled, jestli špatný spotne mě, nespotne, já nevím právě. Kurva, všichni tady šijou, vole. To byla asi chyba, že dostanu toho bata. Nevadí. Nevadí, za to se můžeme opravit, za půl minuty, jak to je pohoda, ještě se tady světáme pár ran. Hele, za chvilku už máme kapitána, což je super. Je. Teď musím rychle do hajzlu. Teď musím co nejrychleji do prdele. Tak to asi nepřežiju. Ty vole. To mělo probít. Kurňách, zase jo, prostě dlouho se tam zdržu, to nemá smysl. Ne, zase, chtěl jsem pomoct prostě, aby jsem nalákal ten náš tým, ať tam přijeli. Kašulaně, nemá to smysl. Tak, tady to docela jsem mrcá, si je tam docela dost damage, že... Ty ve to někde point, musím jezdit z takové dálky. Ebra, ty vole, Ebra vole. Koho si vememem? Evan se mi nechce brát. Vememe si tohleto. Tady jim pomáhat nebudu na tom Dčku, to nemá smysl. Jak jsem říkal, jako nemá to smysl, nesnažte se o výhru. Prostě to musí váš tým zařídit. Tím, že vy jako můžete se snažit, ale prostě jde o to. To jsem ještě zapomněl říct. S těma tankama. Já teďko, kdybych hned teď chcípl, tak musím čekat 3 minuty a 37 vteřin na to, než se mi udělá další tank. A pak, to jsem jakoby, tady bude bílý, a když počkám dalších 5 minut, vydržím v bitvě, tak se mi dobije další tank, takže hned chcípnu, vemu další tank a už se mi zase dobí 5 minut a zase tohle 100. Takže já kdyby jsem hned chcípl, hned po sobě, tak místo toho, abych já si nastřílel někde dál. Zkusíme. Pěkně. Tak já bych čekal 5 minut na to, než se mi prostě ten tank vrátí. Takže by se absolutně nevyplatilo prostě do toho kepu najet, rozstřílet je a prostě pak zajet někam do hajzlu, jo? To se prostě nevyplatí. Jo? Takže proto vám říkám, abyste se vysrali, ty vole.
abyste se vysrali na to, abyste pomáhali tady s tím kepem. To prostě musí buď celý tým, anebo nikdo. Jako vy sami to neuděláte a nemá to smysl se s tím prostě bezvěřně plácat. Ty lidi nejsou prostě dosti inteligentní na to, kam tohle to asi mohlo letět. Nejsou dost inteligentní na to, aby prostě pochopili, že vlastně tady jde o to, že oni musí to bránit a ne tady prostě někde zalezli vzadu a hovno tu dělat. Jo. Kámo, co se tu děje, mi vysvětli. 220 něco pene, vole, 221 pene, kámo, nestačí na bok pojebanýho double barrelu. Pěkně. No zaplať bohu, že aspoň tohle to prošlo, vole. Jo, prostě, to je týmová hra, jo, vy sami neuděláte prostě nic, takže se zbytečně s tím neserte a prostě si snažte nastřílet, co nejvíc to jde. Kámo, vysvětli mi, kam tyhle ty rány letěly, ta IS-3 měla být dávno mrtvá, vole. Nechápu, jako kam letěl ten, jako na věž, jestli to letělo, i věž, bok věže by to mělo prorazit. Nevím, co to je za hovno, ale je mi to jedno. Tak, zkusíme tady pušnout tu IS-3, hodíme na ní double barrel. Doufám, že to zase pěkně posereme. Nice. Hele, kapitán. Pohoda. Když dáte kill, tak vlastně ono vám to dá ještě jakoby body navíc, jo, proto mi to hodilo tolik. Tak, tamhle zkusíme tomu projectu trošku porovnat věž. Musíme double barrel. V té době. Tak ne. Tak zase až 45, no. Ty vole. No. Dobrý, doby to máme, kapitána máme. Zase jo, vidíte, už stačilo jedno, aby už budou útočit sem. Mně to jedno, ať si to dobijou jak chtějí. Musí zničit tři ty blbosti. Parchant jeden, vole. Mám čas. Co mě docela překvapilo, i když teď to nevypadalo, a už jsem to říkal, jestli jste viděli, jak jsem hrál s tím tankem, s tím, tak jsem říkal, že to je docela přesný dělo, že mě to absolutně jako překvapilo, že to má tak přesný děla. Jo, to je fakt jako je to dost přesný. Teď to nevypadalo, jo, ale jsem to neměl odmířený. Ale fakt jsem mé čuměl, jak je to prostě přesný. Když si vemu, jak IS-3, vlastně to jsou, vypadá to jak stokový děla z IS-3, jo. Když si vezmu, jak na tom byli špatně a jaký byly nepřesný ty děla, to dělo. Když se vemu, tak tohle je totálně jako úplně chill. Hele, dopneme to fávou. Ono se jde totiž opravit, bude muset přejíždět ty koleje, takže tam dostane po hubě. Ne, on vlastně může ještě jít tím podjezdem, do prdele, tak to je v hajzlu. No nic, hele, stáhneme se trošku, zbytečně jsme najetý moc vepředu. Tady nám prostě se jeho nikdo nepomůže, Ebra to tam může jít krásně naspotit, že to nám celku hovno platný. No tak on to fakt bere takhle přes ty koleje, debil jeden. Ty vole, zase munice, kámo, kolik už jsem dostal teďkon municí, vole. Schválně, jestli jste někdo počítá, jak mi řekněte, kolikrát už jsem dneska dostal munici, vole. Ty vole, teď jsem myslel, jak tam pro, tak mi to úplně rozhodilo, ale jsem se netrefil. Kurva. Tak tohle není vůbec dobrý, vole. Tohle není ani trošku dobrý. Tohle jako těžce v prdeli, vole. Jako tady jsem vole na open jak PS, vole. Já se potřebuji odsaď co nejrychleji dostat, no já se odsaď nedostanu, že jo. No tam už je proč je to. No vidíte prostě, jak to je docela jako přesnost, si myslím na heavinu, vole. Tady zdechnu, nevadí, zkusím se nastřílet co nejvíc. Ty vole, zalez, ty vole, sere se tam někde vzadu. Za kempenče, vole. Aspoň spotni ty zmrde. Zkusíme, prosím. Easy. Major, no už to jede, vole. Ebroid, kámo, zabijte prosím toho pojebanýho renegade, já se potřebuji stáhnout dozadu. Nice. Teď se jenom oprav, dělej. Ještě tam mám opravy, ty vole. Mě jeblo.
Kurva, to je sniping, to je sniping, ty vole, to je hra, kámo. Normálně, ty vole, tady to je tak rychle, že já nevím, co mám dělat, vole. Prostě. To je, ty vole, no. Nic, ale budem se muset nějak stáhnout do hajzlu, počkej, si zkusím najet, abych tam nějak na ně viděl. Nebylo by to možné, já to možná zkusím udělat obráceně. Já bych tam možná na ně viděl, mu tam zkusím na double barrelem po hubě za 700. Ale zatím to vypadá docela dobře, ta hra. No, dobiju jedničku, to je mi jedno. Ty jsi měl štěstí jako kráva, ty vole. Kdyby jsi tam vyjel o sekundu později, tak bys byl úplně v prdeli. Nevadí. Tak, tady bude hodně damage, tak si tam hodíme třeba 7-5 TS-ko. Nějakou heavinku, ať to taky proložíme heavinou. Já si myslím, že jsem schopný tady z toho generála dát. Oni tady to F-ko dobijou, takže pohoda. Bude, kolik tam bude zbývat, to dají tak za 2 minuty, takže budu zbývat tak 5 minut cc a potom. Do té doby taky nastřím toho dost, takže tak ještě tak máme tak 8 minut. Ne, 8 minut, tak no, nevím, prostě čas. Nějaký povzbuzeníčko pěkně. Tady někdo potřebuje po hubě dostat, co? Ne? To je věc, touká ve čtvrkou. Je uhní, vole. Noupnu. A to neprobiju, vole. Jen tak zkusíme. Anglecuts, no jo. Uhni. Debile. Ty vole, můžeš uhnout. Ty pleteš, vole, děláš tu hovno. Mě zajímalo, co máš za hodnost, vole, nějaká zebra, vole. Kapitána, vole. Ty vole, to jsem to nemohl trefit do píče. Zase, nabíječ, to se taky počítá nabíječ jako munice. Hej, kámo. Hej, fakt už jdi do prdele, sereš mě, vole. Čuráku, vole, kvůli tobě jsem dostal po hubě jak svině, vole. No, kde jsou opravy, kámo? No, dobrý, vole, až tamhle v prdeli někde, to už radši chcípnu. Ty vole. Kdyby tam nepřeškážel ten koko, tak jsem nemusel dostat, vole, tu poslední ránu. Nic, tady damage není, vole, tady damage není. Tak jdem jinam, hele, už to obsadili pěkně. Tak, za chvíli budeme mít dělostřelecký ten a i nálety budou. To je tento mlíko, vole, co to je za sračku, to je pěkně na prd. Ne, to není ten, vole. To je neprůrazitelný, vole, jak na drbu. No. Najedeme si. Já ani nevím kam. Pojedeme se opravit primárně, hodíme tam někde nálet na ty bejky, vole. To už máš málo. Ty tu stojíš v křově jak pes, vole, dostaneš na hubu. Tak co dostal? Náš generál dorazil na bojiště. Jo, už dostal, ono to trvalo ještě nějakou dobu pěkně. Ty vole, ježci, kámo, já nesnáším, ty vole. Nejhorší to je s lightem, to úplně nejvíc vás zastaví. Nálet je připraven. No, to je skvělý. Tak to někoho švihneme, ať máme DMGčko. Tady stojíš jak šašek. Doufám, pojď. Pás mu to poškodilo akorát možná, nebo co mu to poškodilo. No nic, ale jdeme se repairnout, pak to někam pušnem. Hele, času je plno, což je pohodička, hele, tady taky je damage jak hoven, takže... Pohoda. Útoč si kam chceš, je mi to jedno. Ten major už je taky docela dobrá pozice, ale ten generál, to je takový, to je fakt, dostanete mnohem jako víc, vás to boostne, no. Ono, i kdybych měl třeba skoro generála, tak ono se to nezapočítá, ono to dělá prostě jakoby celý ty hodnosti. Takže kdyby mi třeba zbývala jedna rána do generála, tak mám prostě smůlu. Pokud bych neměl třeba nikde blinda nebo nějaký, nevím. Něco, co by se pro tom připočítala ta damage. No to bylo docela rychlý. To bylo docela rychlý, jo.
No nic, hele, dáme si nějaký remgečko. Tak ne, vole. Hele, ty se tady takhle krásně postav, jak tu seš, jo, a zůstaň takhle. Takhle je to docela fajné. Zmrde, vole, já si dám damage. Jsem docela dal high roll. Ježi, oni tady byli z boku, jo. Uhni, čuráku. To si děláš srandu, kámo. Ty vole, loskic, vole. Jo, ty už si umřel, promiň. No, tak to je tvoje vina, vole. Ty vole, tady jsme docela na hovno najetý, no, jako upřímně. Tady trošku porovnáme tyhle hapka. Tady na hovno... Ještě, že ten burák má malou průbojnost. A kurva, střídá PCRka goldový, doufám, že už má vystřelenou, podle mě nemá. Dáme mu tam takhle. Takhle a hned pojedeme. Nice. Nicht mehr. Ty pičo, to mě poser, vole. Ty vole, mě rozebere, kámo. Ne. Nice. Ne, ty vole, pár vteřin, kámo, do píči. No to je skvělý, mě to úplně jedno, ať si utočí kam chtějí, jsem ti říkal, vledětku, už zhoří hubu, už mě sereš pěkně s tím. Kámo, mě to sere, jak tam furt mele nějaký blbosti. Dáme si pana buráka. Ty vole, jedna rána mohla být, no, už jsme se mohli přiblížit. Teď to je ještě docela dost damage, ono se to potom posílá strašně pomalu. Nějaký ty killy, ještě tak 2 killy by to chtělo, tak 2k damage a mělo by to být. Já to zkusím zlehka pušnout. Já zkusím ale najet na toho. Ten burák je docela dobrý tank, ty kdyby někdo zničil toho bata, tak by to bylo hodně super. Tak. Nice. Hele, ještě jeden zásobník a je to tam, tak jsem se spletl. Ještě jeden zásobník je to tam, kámo. Ještě musíte vydržet, vole, zničte si tady za chvilku. Zkuste to udržet, vole, jo, abyste to nepojebali na poslední chvíli. Kámo, ten dohoří, ty vole, dobře on. Dosti uhasit. Hele, Artinka, tady je moje. Prosím. Nice. Hej, ještě jedna rána je to tam. Půlová, ale 400. Já si přebiju. Hele, by se mohl dát. Kámo, jestli to nedám, ty vole, si to rozeberou v rychlosti tu trojku, kámo, tak to je pěkně v prdeli. Hej, ukaž mi, vole, jak to rozebírám, mě nezajímá nějaká jednička, vole, tam dá jednu ránu. Ty vole, kámo, jedna rána. Hej, jestli to nedám kvůli jedný ráně, vole. To by se... Ty vole, hoši! To ne, kámo! Ty vole! Jop, je to tam. Easy. Nezajímá mě to, zabijte mě. Easy. Tak jsme to prohráli, o 40 vteřin prostě tady jako vidíte, že tady se to zpomalí, tady se to určitě zpomalí, ale prostě vidíte jako, že tady jako ten tým, to nemá smysl, jo, nemá to smysl, já mám generála, víc mě nezajímá, jo, ať je prohrám, je to úplně jedno, sice dostanu méně kreditů, ale prostě jako, kdybych se snažil se to vyhrát, tak rozhodně generál nemám, jo, takže tak. Tak, video má půl hodiny, pěkně, no, ale doufám, že se aspoň trošku líbilo. Za mě je to super ten mod, mně se to strašně líbí, je to fakt paráda. Tak, teď se nám to posune, já tam vlastně jsem, o dvě se to neposune, ono se to posune tak do 3/4 dalšího levelu. Budu mít teda 10 žeton, z 10. úrovně myslím. Tak, které nám to hodí teda odměnu. No, jak jsem říkal, tak 4/5, no. Tak, máme teda ten žeton ty expedice, máme další žetony na vylepšení, které jsou mi stejně k ničemu, 30 bonů, 50 000 kreditů, takže pohodička. A vydělal jsem při výhře 330, kdyby jsme vyhráli, tak mám tak půl mega. Takže nějak takhle to funguje. No hele, já vám moc krát děkuju za to, že jste se dívali na toto video, pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, popřípadě odběr, uvidíme se někdy příště, tak se mějte a čau.